Tento díl přednášky Ekologie společenstev a makroekologie je věnován jedné z nejdříve popsaných makroekologických zákonitostí, vztahu mezi počtem druhů a velikostí území. Základní teze je triviální. Čím větší je území, tím se na něm bude v průměru vyskytovat víc druhů. Vztah mezi těmito dvěma veličinami, počtem druhů a velikostí území, už ale tak triviální není a jsou za ním překvapivé matematické závislosti. Tyto závislosti popsal švédský ekolog Olof Arrhenius už v roce 1921 v tomto pětistránkovém článku s jednoduchým názvem Species and Area. Arrhenius objevil, že tento vztah odpovídá mocninné funkci. Uvažujme, jaké počty druhů normálně zaznamenáváme v přírodě. Vezmu si příklad cévnatých rostlin, protože u těch existují dost dobrá data a nehýbají se, takže i na malých plochách je jejich počet relativně stabilní a dají se spočítat. Malá ploška o velikosti 10x10 cm, tedy 1/7 metru čtverečního, může mít v průměru tak 4 druhy cévnatých rostlin. Na louce to bude víc, ale v lesním porostu to bude zpravidla méně. Když si vezmeme trošku větší plochu, dejme tomu 1 metr čtvereční, tak na takové ploše můžeme v průměru zaznamenat 10 druhů cévnatých rostlin. Zase na loukách víc, ale v mokřadech nebo v lesích zase míň. Těch 10 by mohl být takový rozumný odhad. Dále máme u nás fytocenologickou databázi z České republiky. Fytocenologické snímky jsou záznamy všech druhů rostlin na plochách o velikostech většinou mezi 1 m² a nějakým možná 1000 m². Dejme tomu, průměrná velikost fytocenologického snímku je 50 metrů, v lesích se dělají větší plochy, mimo les menší plochy. A z fytocenologické databáze víme, že průměrný počet druhů na jeden snímek je 23. Dále máme data pro kvadranty síťového mapování České republiky. To jsou kvadranty, které měří 3x5 geografických minut, což je asi 5,5x6 km čtverečních. To znamená, jeden ten kvadrant má plochu zhruba 32 km čtverečních, což v metrech čtverečních je 32 milionů metrů čtverečních. Průměrný počet druhů cévnatých rostlin na kvadrant, který máme v databázi Pladias, je 567. Flora České republiky má 33 754 druhů, a to je na ploše 70,9 tisíc km čtverečních, čili necelých 79 milionů metrů čtverečních. A evropská flora může mít zhruba 20 tisíc druhů. Rozloha Evropy je přes 10 milionů čtverečních kilometrů a v metrech čtverečních je to milionkrát víc. Laici často uvažují tak, že když je na nějaké ploše x druhů, bude na 10x větší ploše 10x x druhů a na 100x větší ploše 100x x druhů. Tedy předpokládají lineární vztah mezi počtem druhů a velikostí plochy. Tak to ale není, protože kdyby tomu tak bylo a začali jsme tady na té metrové ploše s 10 druhy, tak 50-metrová plocha by musela mít 500 druhů a mapovací pole 5,5x6 km by muselo mít 320 milionů druhů. Tak to není, jak vidíme z této tabulky. Například na různých naučních tabulích na vstupu do chráněných území se občas dočteme,
že na ploše třeba 5 km čtverečních zde žije, dejme tomu, nějakých 15% druhů nějaké skupiny třeba hmyzu ze všech známých druhů v České republice, která má ovšem rozlohu 79 000 km čtverečních, čili mnohonásobně víc. Na té informační tabuli to má zdůraznit, jak je území obrovsky druhově bohaté. Ono i druhově bohaté být může, ale na tomto srovnání není ve skutečnosti vůbec nic zvláštního, protože ten vztah mezi počtem druhů a velikostí území není lineární. Čísla z této tabulky jsem vepsal do Excelu a udělal jsem si graf, kde na vodorovné ose máme velikost plochy a na svislé ose je počet druhů. Protože ty velikostní rozdíly mezi různě velkými plochami, třeba Evropou, Českou republikou a tak dál, jsou rozdíly odpovídající několika řádům, tak tady ten bod úplně vpravo, který odpovídá Evropě, je hodně daleko od bodu tady toho skoro vlevo, který odpovídá Česku, a všechny ty ostatní body, které reprezentují menší území, jsou tady natlačené úplně vlevo dole v tom grafu. Abychom jednotlivé body lépe viděli, tak si zlogaritmujeme vodorovnou osu grafu, což lze v Excelových grafech udělat snadno zaškrtnutím logaritmického měřítka. Zde je výsledek po zlogaritmování vodorovné osy. Už vidíme jednotlivé body a vzdálenost mezi nimi odpovídá rozdílu v řádech, tedy třeba mezi setinou metru, mezi tou ploškou 10x10 cm a jedním metrem je stejná vzdálenost mezi, jako mezi jedním metrem a 100 metry a ta je stejná na této transformované ose jako vzdálenost mezi 100 metry čtverečními a 10 tisíci metry čtverečními, tedy jedním hektarem a tak dál. V našem případu jsou ale řádové rozdíly i v počtech druhů. A kvůli tomu přítomnost velkých počtů druhů zakrývá strukturu rozdílu mezi počty druhů v oblasti těch menších počtů. Proto zlogaritmujeme i svislou osu. Po zlogaritmování obou os, vodorovné, tedy velikostí plochy, i svislé, tedy počtu druhů, je vztah mezi počtem druhů a velikostí plochy prakticky lineární. Zarážející je zejména to, jak jednotlivé body leží téměř přesně na přímce. Na takové přesné závislosti jsme normálně zvyklí spíš z fyziky, zatímco v ekologii obvykle pracujeme s grafy nebo s daty, kde jsou body reprezentující jednotlivá měření uspořádána v nějakém širokém zhluku kolem trendové přímky. To naznačuje, že tady máme co dělat s nějakou silnou závislostí v pozadí tohoto vztahu. Jenom upozorňuji, že ta linearita je jen zdánlivá, protože osy grafu lineární nejsou. Podívejme se na jiný obrázek. Tentokrát jsou to počty neotropických ptáků na různě velkých plochách. Jde o data danského makroekologa Karstena Rabeka, které publikoval ve své slavné knize Species Diversity in Space and Time americký zoolog a ekolog Michael Rosenzweig. Na tomto grafu jsou počty druhů na různě velkých plochách, zvlášť v různých výškových stupních ant. Osy jsou stejné jako v předchozím grafu. Svislá osa je počet druhů a vodorovná osa je velikost plochy, na které byli ti ptáci zaznamenáváni. A vidíme, že přes každý z těchto dílčích datových souborů lze proložit křivku, která nejprve roste relativně strmě, ale potom se její růst postupně zpomaluje. Je to úplně analogické předchozím křivkám počtů druhů rostlin, ale nejsou tak velké rozdíly ve velikostech jednotlivých zkoumaných území
ani v počtech druhů, takže je to lépe vidět i v nelogaritmovaném grafu. Když potom zlogaritmujeme obě osy grafu, tak dostaneme zase přímky. Stejně jako v předchozím případě. Tady jsou čtyři přímky, každá pro jeden výškový stupeň. A tato zákonitost linearizace vztahu mezi počtem druhů a velikostí plochy v grafu s logaritmovanými osami je prakticky univerzální a byla zjištěna u řady dalších různých druhů rostlin a živočichů. Vztah mezi počtem druhů a velikostí plochy se v ekologické literatuře označuje jako Species Area Relationship, SAR. Když mluvíme o grafech, tak častěji používáme termín Species Area Curve, čili křivka vztahu mezi počtem druhů a velikostí území. A o křivce mluvíme i tehdy, když po transformaci má tato křivka tvar přímky. Za matematický popis této závislosti vděčíme Arrhéniovi, který navrhl tzv. Log-log model, což znamená, že v grafu, který znázorňuje závislost počtu druhů S na velikosti plochy A, se zlogaritmuje jak svislá, tak vodorovná osa. Popis této závislosti lze vyjádřit mocninou funkcí. Mocninná funkce má tento tvar, kdy nezávislá proměna, v tomto případě A, je v základu mocniny, zatímco jeden z parametrů, v tomto případě Z, je v exponentu. Závislá proměna je počet druhů, velké S, nezávislá proměna je velikost plochy, území, velké A, a ta funkce má dva parametry, C a Z. Ty parametry jsou konstantní pro každý datový soubor a jejich velikost odhadujeme. Pro mocninné funkce je charakteristické, že když je parametr v exponentu větší než 1, jako zde, tak počet druhů, respektive obecně tedy závislá proměna, roste a rychlost jejího nárůstu se neustále zrychluje. Je-li tento parametr naopak menší než 1, potom hodnoty závislé proměny také pořád rostou, ale rychlost jejich růstu se zpomaluje. A konečně, pokud je parametr z roven 1, tak hodnoty závislé proměny rostou lineárně. Ten růst se ani nezrychluje, ani nespomaluje. A vztah lze popsat pomocí rovnice S rovná se C krát A, už bez toho na Z, respektive místo toho Z je v exponentu jednička. U závislostí počtu druhů na velikosti území je parametr Z vždycky menší než 1. Tedy platí tato křivka, kdy druhy se zvětšováním plochy přibývají, ale přibývají stále pomaleji. Arrhenius tedy navrhl obě osy tohoto grafu zlogaritmovat. To je ekvivalentní tomu, jako bychom zlogaritmovali obě dvě strany této rovnice. Ze středoškolské matematiky si pamatujeme, že logaritmus součinu se rovná součtu logaritmů. Takže tady máme už zlogaritmovanou rovnici na obou stranách a tady to log c krát a na z se rovná log c plus log a na z. Dále víme, že logaritmus a na z lze zapsat také jako z krát logaritmus a, čili tu rovnici zlogaritmovanou máme upravenou. A když to napíšeme takto v tomto tvaru, tak dostáváme vlastně rovnici přímky, u které parametr log C je průsečík a parametr Z je sklon. V grafu se zlogaritmovanými osami má tedy mocninná závislost tvar přímky. Když tedy proti sobě do grafu vyneseme logaritmy počtu druhů proti logaritmům velikosti ploch, na kterých byly tyto počty změřeny,
tak můžeme lineární regresí proložit přímku, jejíž sklon bude odpovídat parametru z. Obvyklé hodnoty parametru z zjištěné u společenstev rostlin a živočichů se pohybují zhruba někde mezi 0,12 a 0,35. Když neuvažujeme rovnice ani grafy, ale běžná tvrzení, tak je dobré rozlišovat, které tvrzení popisuje lineární závislost a které popisuje mocninou závislost. Když řekneme třeba, že při každém zvětšení plochy o 10 hektarů naroste počet druhů o 2, tak implicitně předpokládáme lineární růst počtu druhů s velikostí plochy. Toto u druhů ale nefunguje a takové tvrzení je jednoznačně chybné. Správně by to tak fungovalo třeba pro počet jedinců, ale nikoli pro počet druhů. Když ale řekneme, že při zvětšování plochy o nějaké procento původní plochy, respektive o nějaký násobek, se zvětší počet druhů také o nějaké procento, menší než je procento zvětšení plochy, tak tvrzení předpokládá nelineární růst počtu druhů, který odpovídá mocninné funkci s parametrem menším než 1. A takové tvrzení je správné. Jak vypadají závislosti v grafech, které jsou odvozené z těchto tvrzení, si může každý vyzkoušet třeba v Excelu. Znalost vztahu mezi počtem druhů a velikostí plochy se dá různým způsobem využít v praxi. Dejme tomu, že chceme odhadnout počet druhů nějaké skupiny na 1 km². Takové území je ale příliš velké na to, abychom v něm udělali důkladnou inventuru všech druhů. Uděláme tedy inventuru druhů dané skupiny třeba na 10 m², na 100 m², 1000 m² a 1 hektaru. Z těchto dat potom sestrojíme species area křivku, ta bude v logaritmickém zobrazení přímkou a tuto přímku extrapolujeme na hodnotu 1 km a odečteme počet druhů, který by tomu odpovídal.
Příkladem extrapolace známých počtů druhů z menších ploch na velkou plochu, kde jsme počet druhů přímo nezjišťovali, může být tato otázka. Kolik druhů najdeme na 10x větší ploše, než je největší plocha, ze které známe přesný počet druhů? Předpokládejme, že jsme na několika menších plochách o různé velikosti zaznamenali počty druhů, z nich jsme sestrojili species area křivku a zjistili, že její sklon z rovná se 0,15. Použijeme mocninou funkci s rovná se c krát a na z, tedy na 0,15, a máme zjistit počet druhů na ploše, která je 10x větší, tedy s pro plochu 10x a. To se rovná c krát 10x a, to 10x a, 10x větší plocha dosadíme místo toho a, parametr z je pořád 0,15. Tento výraz c krát 10x a na 0,15 můžeme rozepsat na 10 na 0,15 krát c krát a na 0,15 a to je ekvivalentní tady tomu, co jsme měli na začátku. To znamená, můžeme sem dosadit s a máme 10 krát 0,15 krát s a 10 na 0,15 spočítáme třeba v Excelu, kde mocniná funkce je označená jako power, anglicky je to power function, a tam spočítáme, že 10 na 0,15 je 1,41. To znamená, že na 10x větší ploše, než je ta naše největší známá, bude 1,41 krát víc druhů, než bylo na té předchozí ploše, na té ploše, která měla tu menší velikost. Extrapolovat můžeme pomocí species area křivek i obráceně. Tedy známe počet druhů na větší ploše a ptáme se, kolik bude druhů na menší ploše, kde jsme počet druhů neskoumali. Otázka může být třeba z ochranářské biologie, jak se změní počet druhů při zániku, dejme tomu 80% plochy nějakého biotopu postiženého třeba nějakým investičním záměrem. Z předchozích studií víme, že Z pro tento systém má hodnotu 0,13, takže zase dosadíme do rovnice exponent 0,13. A tady víme, že 80% zanikne, čili 20% zbyde. Ta velikost plochy bude 0,2 krát a, čili 20% z té původní. Tu rovnici upravíme jako v předchozím případě. Zde dostaneme 0,2 na 0,13 a to se rovná 0,81. Takže když zanikne 80% plochy biotopu a zbyde 20%, tak to neznamená, že zanikne 80% druhů, kteří na té ploše žili. Naopak 81% z těchto původních druhů se na té ploše zachová. Abychom si procvičili tento typ výpočtu, tak můžeme uvažovat následující příklad. Kolik procent druhů amazonského pralesa bude chráněno ve velké rezervaci, která se zřídí na 1% rozlohy tohoto pralesa? A ze studií víme, že sklon Z pro zkoumaný taxon v amazonském pralese je 0,18. Pro interpretaci vztahu mezi počtem druhů a velikostí území je klíčový parametr z, tedy exponent v rovnici mocninné funkce. Čím je tento parametr větší, tím strmější jsou přímky v log-log grafu, a tedy je rychlejší přírůstek druhů se zvětšováním území. Michael Rosenzweig ve své slavné knize Species Diversity in Space and Time z roku 1995 zhrnul a uspořádal základní údaje, které se o species area křivkách do té doby věděly.
Rozlišil čtyři základní typy těchto křivek, které se měly lišit velikostí parametrů z, tedy sklonem v log-log grafech, respektive tím, jak rychle přibývají druhy se zvětšující se velikostí území. Předpokládal, že nejmenší hodnoty parametru z jsou u křivek zachycujících změny v počtech druhů na relativně velkých částech pevniny. Větší hodnoty potom předpokládal u křivek srovnávajících počty druhů na ostrovech. No a největší hodnoty předpokládal u křivek popisujících data sbíraná na přechodu mezi různými biogeografickými provinciemi. Zdůvodňoval to tak, že v okamžiku, kdy zvětšující se plocha překročí hranice provincií, objeví se velké množství úplně nových druhů, které způsobí velký nárůst celkového počtu druhů. Je otázka, jak je toto vysvětlení dobré, protože k něčemu podobnému může nastat i na daleko menších plochách, kdy překročíme hranice biotopu. Třeba začneme dělat menší plochy v lese a když ty plochy zvětšujeme, tak se dostaneme mimo les na louku a najednou tam máme velké množství druhů nových, které v lese nebyly a ta křivka začne prudce stoupat. Jak to je, si vysvětlíme za chvíli. Za zvláštní typ křivek potom Rosenzweig považoval křivky z malých částí pevniny, kdy největší plocha ze série je menší než 1 hektar. Tyto křivky jsou v log-log zobrazení prohnuté, vypuklé směrem vzhůru. Úplnější a spolehlivější vyhodnocení variability ve sklonech species area křivek přinesla metaanalýza publikovaná v roce 2006, tedy analýza nikoli v primárních dat, ale výsledků různých publikovaných studií. Autoři zhromáždili údaje o téměř 800 publikovaných species area křivkách a srovnali parametr Z v závislosti na použité metodě a na vlastnostech zkoumaného systému. Průměrná zjištěná hodnota parametru Z byla 0,27, ale v jednotlivých případech výrazně kolísala. Jedním z hlavních faktorů, který velikost tohoto parametru ovlivňuje, je metoda sběru dat. Species area křivky se sestavují dvěma základními způsoby. Prvním jsou tzv. Nested plots, tedy hnízdovitě uspořádané plochy, kdy se začne zaznamenávat počet druhů na malé ploše, ta se potom zvětší, přidají se další druhy, zase se zvětší, přidají se další druhy a tak dál. A z toho se pak sestaví ta species area křivka. Druhý způsob jsou nezávislé plochy. To můžou být třeba různě velké ostrovy jednoho souostroví, z nichž na každém se provede nezávislá inventarizace druhů. V grafu zde napravo jsou vyneseny hodnoty parametru Z pro všechny křivky z těch skoro 800 studií. Tady máme ten průměr 0,27. A potom jsou zde sklony parametru Z pro studie, které pocházely z hnízdovitého vzorkování, z hnízdovitě umístěných ploch při vzorkování a z nezávislých ploch, to je hnědočerveně. I na dalších grafech modře budou údaje z hnízdovitě uspořádaných ploch a hnědočerveně z nezávislých ploch. U těch hnízdovitě uspořádaných ploch byl parametr Z výrazně větší. To znamená, že druhy přibývají z velikostí plochy rychleji, ale důvod toho není úplně jasný. Dále autoři této studie rozdělili datové sady na ty, které pocházely z terestrických ekosystémů a ty, které pocházely z vodních ekosystémů.
Rozdíly ale nebyly velké. Může to být tím, že na souši je větší diverzita různých typů biotopů a když se při zvětšování území do té plochy dostane nový biotop, tak druhy přibývají rychleji. Při srovnání jemněji členěných ekosystémů na tomto obrázku máme ostrovy, pak tady ty dvě další skupiny, to je pevnina, jednak lesy na pevnině, jednak nelesní ekosystémy na pevnině, jezerní ekosystémy, vodní toky a mořské ekosystémy. A vidíme zde, že ostrovy sice mají o něco strmější křivky než velká část jiných ekosystémů, ale ty rozdíly taky nejsou tak velké, jak předpokládal třeba Rosenzweig a jak se po Rosenzweigovi píše i v různých učebnicích. Například lesy na pevnině mají křivky v průměru strmější než ty ostrovní ekosystémy, i když zase nelesní ekosystémy na pevnině je mají pozvolnější. Také se ukazuje, že mořské ekosystémy tady vpravo mají větší sklony křivek, i když příčiny zase nejsou úplně jasné. Poměrně jasné patrnosti se ale ukázaly ve vztahu průměrné velikosti těla jedinců ve zkoumané taxocenóze a ve vztahu k zeměpisné šířce. Jak je vidět na tomto grafu, sklon species area křivky, zase na svislé ose, parametr Z, je větší u organismů s větší velikostí těla. Tady máme na vodorovné ose velikost těla organismu na logaritmické škále od organismů malých po organismy velké. A ty velké organismy mají v průměru větší sklon, větší Z, species area křivky. Je to pravděpodobně proto, že menší organismy se v průměru lépe šíří na velké vzdálenosti. Tyto menší organismy tedy mají větší areály a už na menších územích je jich proto hodně různých druhů. No a když se toto území zvětšuje, tak přibývají jenom málo. Species area křivka, respektive tedy přímka lognografu, je proto plochá. A nízké Z. Pokud jde o vztah parametru Z k zeměpisné šířce, tak ten je poměrně silný a negativní. Zde v grafu 0 na vodorovné ose odpovídá rovníku, nulová zeměpisná šířka, a roste až po 90, což je severní nebo jižní pól, takže na této ose máme vzdálenost na obě strany, na sever i na jih od rovníku. A vidíme, že ve vyšších zeměpisných šířkách je sklon parametr Z, species area křivky, menší. To znamená, v těch vyšších zeměpisných šířkách se zvětšující se velikostí plochy nepřibývají druhy tak rychle. Naproti tomu v tropech od malých územích k těm velkým rychle přibývá druhů. Může to být proto, že v těch tropech na hodně malé ploše druhů nemusí být až tak moc, ale jakmile se zvětšuje velikost plochy, tak přibývá hodně druhů s malými areály a ten nárůst počtu druhů z velikostí plochy je docela strmý, čemuž odpovídají hodnoty parametru Z vyšší než 0,4. Michael Rosenzweig upozornil také na to, že species area křivka v logaritmicko-logaritmickém zobrazení není nutně přímá přes všechny škály, přes všechny velikosti ploch, ale na hodně malých plochách, typicky menších než 1 hektar, je strmější a ohýbá se směrem dolů. Zatímco na hodně velkých plochách, tam, kde se překračují hranice biogeografických provincií, je také strmější
a ohýbá se směrem nahoru. Nejprve se podívejme na to ohnutí na malých plochách. K němu dochází právě v log-log zobrazení, jako vidíme zde vlevo, ale pokud se použije semilogaritmické zobrazení, tedy graf, kdy je logaritmovaná jenom plocha, zatímco počet druhů je nelogaritmovaný, tak to ohnutí zmizí. Dostaneme přímku. To je právě důvod, proč semilogaritmické zobrazení původně navrhl Gleason, který byl botanik a zapisoval druhy rostlin na malých plochách, takže se právě hodně setkával s tím prohnutím v log-log zobrazení. Toto prohnutí můžeme vysvětlit tím, že na velmi malé plochy se vejde málo jedinců a počet druhů je omezován počtem jedinců a mezi druhovou konkurencí. Kdybychom to třeba dovedli do extrémního případu, kdy je plocha tak malá jako jeden jedinec, tak může pojmout právě jednoho jedince a to je vždycky jen jeden druh. David Storch oba ohyby species area křivky vysvětluje teoreticky, a to na základě následujících úvah. Nejprve se podívejme na ohyb u malých ploch. Na rozdíl od počtu druhů, počet jedinců roste s velikostí plochy lineárně. Dejme tomu, když je na ploše o velikosti 1 jeden jedinec, tak na ploše o velikosti 10 bude přibližně 10 jedinců a na ploše o velikosti 50 bude přibližně 50 jedinců. Můžeme tedy sestavit individual area křivku, což bude přímka, vztah mezi počtem jedinců a velikostí plochy. A sklon této přímky bude roven 1, což odpovídá lineárnímu, nikoliv mocninnému vztahu. Species area křivka, to je tady, bude mít ale menší sklon než individual area křivka, protože se zvětšující se plochou lineárně přibývají jedinci, ale ti často patří druhům, kteří už byli zaznamenáni dřív, takže druhů tak rychle nepřibývá. Když se teď přesuneme zprava doleva, tedy od větších ploch k těm nejmenším plochám, tak ty obě křivky, individual area a species area, kdyby byly rovné, tak by se museli protnout. Tady by se protnuli. Ale to není možné, protože species area křivka musí být nutně vždy pod tou individual area křivkou, protože počet druhů nemůže být větší než je počet jedinců. A proto se species area křivka na těch úplně nejmenších plochách ohýbá a je to způsobeno omezeným množstvím jedinců, které může pojmout nejmenší plocha. Teď se podívejme na ohyb směrem vzhůru na opačném konci species area křivky v oblasti těch největších ploch. Extrémní případy species area křivky mohou teoreticky vzniknout buď když jsou všechny druhy všude, anebo naopak, když je každý druh právě jenom na jednom místě. Jsou-li všechny druhy všude, na každém jednom místě zkoumaného území, potom je počet druhů na nejmenší ploše stejný jako počet druhů na největší ploše a ta křivka neroste. To je tady ten případ té modré křivky, která odpovídá tomuto prvnímu extrému vyznačenému modře. Opačný extrém, tady označený extrém 2, je, že každý druh je právě na jednom místě o velikosti odpovídající nejmenší zkoumané ploše. Potom počet jedinců poroste z velikostí plochy lineárně, jako by to byl počet jedinců. No a skutečné species area křivky se pohybují někde mezi těmito extrémy. Ten extrém 2, kdy každý druh je právě na jednom místě, je ale blízký situaci, že jsou všechny druhy vzácné.
V relativně malém území, jako je část kontinentu nebo menší, však máme vždycky hodně druhů hojných, které se vyskytují na celém tom území nebo jeho velké části. Když ale zvětšíme velikost území až skoro na celou zemi nebo na všechny kontinenty, potom takové území bude větší než areály naprosté většiny druhů. Proto skoro všechny druhy budou vzácné a sklon té species area křivky poroste. No a to vysvětluje, proč se species area křivka na největších velikostech ploch pohýbá směrem vzhůru. Na závěr si musíme položit otázku, proč je vlastně species area křivka tak dobře popsatelná mocninou funkcí. A to u tak širokého spektra taxonů v různých geografických oblastech a při studiu v různém rozsahu velikostí území. Hlavními příčinami je patrně to, že většina druhů je vzácných a jedinci každého druhu se nevyskytují na Zemi náhodně, ale mají tendenci se více či méně zhlukovat v prostoru. Když tedy zvětšujeme malé území, tak se v něm rychle akumulují hojné druhy. Ale při dalším zvětšování plochy už přibývají hlavně vzácné druhy. A ty nepřibývají tak rychle. Tam dochází k pomalejšímu přibývání a proto ten nárůst rychlosti přibývání druhů z velikostí plochy se zpomaluje. Nápadné ale je, že analogické mocninné závislosti se nacházejí i v nebiologických systémech, což ukázali například Jeff Nicola a James Brown na různých příkladech. Když proti sobě vynesli počet různých druhů minerálů v závislosti na území, na kterém jsou známy, tak dostali zhruba mocninnou závislost s parametrem Z rovná se 0,39. Mnohem lepší mocninnou závislost ale získali analýzou několik stovek textů, ve kterých zkoumali závislost počtu unikátních slov na celkové délce textu, na celkovém počtu všech slov, i těch opakovaných. A zde na tomto pravém grafu vidíme, že tato získaná závislost jednoznačně odpovídá mocninné funkci. Je to tedy přímka v log grafu. Tady vidíme, že osy jsou logaritmické a sklon z té přímky je 0,58, tedy vyšší než u většiny species area křivek, ale je to závislost mocniná. Toto srovnání ukazuje, že species area křivka není jen ryze biologická zákonitost. Je to obecnější zákonitost, která popisuje přibývání unikátních kategorií v určitých systémech, které mají velké množství objektů a kategorií těchto objektů. I když to není čistě biologická závislost, tak má v ekologii velký význam. Jednak je užitečná pro extrapolace počtu druhů na plochách, kde druhy nebyly zaznamenány přímo, a jednak nám srovnání sklonu species area křivky mezi různými zkoumanými taxony nebo mezi různými typy prostředí může hodně napovědět o biologické podstatě diverzity těchto systémů.